Řekneš nám něco? Takhle, když jsi na 4, co? Řekneš nám něco, holka šikovná seš, no. Ještě něco řekni. Co? No. Prdí. Tíjo. Fakt. Ty jsi zrovna ukecaná. No. No. Ty tam máváš těma nohama. Co? Jo, máváš těma nohama. No. Nekoukej se na tu kameru, koukej se na mě. Kájo. Slyšíš? Jo. Fakt? Jestli nekecáš. Co? Ještě něco povíš? Už ne?